Jambo, jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Wageni, mwakaribishwa. Kenya yetu, hakuna matata. Každoročně ve stejnou dobu začínají zoologickou zahradu ve dvoře Králové zdobit svítící siluety zvířat. Celá zahrada je nasvícená a tato světla už od prvního adventního víkendu svítí až do 18 hodin do večera a stejně tak jsou otevřené i pavilony. Od 20. prosince začne ta pravá vánoční zoo s prodlouženou otevírací dobou, kdy pokladny budou otevřeny do 19 hodin a celá zahrada až do 20 hodin a lidé mohou odejít i později, když se jim tady bude líbit. Pokud napadne sníh, budou tady zvířata vidět na sněhu, ven chodí v chladném počasí například sloni, nosorožci, zebry, krásné jsou třeba šelmy se svými huňatými kožichy. No a když někomu bude zima, může navštívit tropické pavilony, vodní svět, ptačí světy. Zkrátka vánoční zoo ve dvoře Králové se svojí atmosférou má vždy co nabídnout.